Fitness Pardubice a v těle Ďábla. Pardubice a v těle Ďábla. Takovej příklad už dlouho v téhle hale nebyl. A nemluvím o aerobiku. Tak já poprosím, aby hodnotila Monika výkon Pardubaček. Holky, vy jste cvičili a já jsem řvala, bože jo, to je ono. To je ono, jak to má vypadat. Prostě váš název v těle Ďábla koresponduje s tím kostýmy. Vaše energie, všechno, co z vás vyzařuje, je prostě přesně k té skladbě. Úžasný synchro, to je úplně jako parádička se na vás dívat. A strašně, co mě zaujalo, jsou vaše účesy, protože jste, myslím, jeden z prvních týmů, možná první, který tam nemá nic navíc. A i tak to vypadá parádně, protože zase k těm vašim kostýmům by se to střískalo. Jako doladěný do nejmenšího detailu a děkujeme za velkou parádičku. A ještě Stáňa, času máme dost. Ne, tobě to došlo. Ne, nevypla jsi z toho? Ukaž. Ale ty to můžeš říct bez toho, ty jsi tak silnej tvor. Tak. No, tak to je pohodě. Kamarádka, jo? Kamarádka. Snad není pravda. Holky, já jsem tuhletu choreografii ještě neviděla, neměla jsem to štěstí. A já mám vždycky, nebo myslím si, že umělec by měl předvádět nebo dělat umění tak, aby divák měl pocit, že to je lehký. Že by to zvládnou taky. A já jsem přesně ten pocit měla, ne, že je to lehký, to kratku, ale že bych chtěla taky. Mě to prostě rvalo nohy ze židle. Báječný, já bych plakala, kdybych mluvila díl, jste krásky, moc šikovný. Moc děkuju. Alfa Fitness Pardubice!